Osobní náklady představují největší část přímých nákladů projektu H2020. Pro stanovení osobních nákladů v rozpočtu projektového návrhu stačí odhad počtu člověku měsíců a výše osobních nákladů jednotlivých partnerů. Tabulky zpravidla vyplňuje koordinátor, který si většinou za tímto účelem vyžádá od jednotlivých partnerů i sazbu za člověku měsíc. Je třeba myslet na to, že způsobilé osobní náklady zahrnují kromě hrubé mzdy zaměstnance také sociální a zdravotní pojištění placené zaměstnavatelem, tedy superhrubou mzdu. Při vykazování způsobilých osobních nákladů ve finančním výkazu po skončení reportovacího období již pouhý odhad nestačí. Každý příjemce musí prostřednictvím elektronického portálu informovat o počtu skutečně využitých člověkoměsíců, vyplnit nákladovou tabulku a zdůvodnit případné odchylky od plánu. V tento okamžik je již nutné vycházet ze skutečně vynaložených nákladů příjemcem a pravidel stanovených Evropskou komisí. Pro výpočet využitých člověkoměsíců je možné využít ekvivalent 143 hodin na jeden člověkoměsíc. Co se týká výše skutečných způsobilých osobních nákladů, Evropská komise nestanovuje žádné evropské mzdové tabulky, výjima mobilitních projektů Marie Skodovská Curie, které však nejsou součástí této kapitoly. Při odměňování se organizace příjemce musí řídit svojí obvyklou účetní a manažerskou praxí. Mzdy různých zaměstnanců v různých zemích i organizacích se tedy mohou značně odlišovat. Při výpočtu způsobilých osobních nákladů se vychází z hodin odpracovaných na projektu a hodinové sazby. V určitých případech může být využita i dodatečná odměna. Hodiny odpracované na projektu v jednotlivých pracovních balíčcích, případně aktivitách, musí každý zaměstnanec zaznamenat ve výkazech práce, timesheets, a to minimálně na měsíční bázi. Pokud pracuje výhradně na projektu, stačí, když vyplní v každém reportovacím období formulář čestného prohlášení definovaný Evropskou komisí. Hodinová sazba se musí počítat pro každého zaměstnance a každý rok samostatně. Do výpočtu vstupuje superhrubá mzda, včetně náhrad v době nemoci a dovolené. Je možné zahrnout i odměny a bonusy za předpokladu, že byla pro jejich výplatu použita objektivní kritéria. Jinými slovy, jsou vyplacena v souladu s interním mzdovou směrnicí a specifikována například v odměnovém listu a hodnotícím formuláři. Výklad pravidel Evropské komise v této oblasti doznal od počátku H2020 výrazných změn. Od roku 2017 začíná Evropská komise rozlišovat mezi tzv. Projektovým a neprojektovým odměňováním výzkumníků. Pro každou z těchto situací je nutné při výpočtu hodinové sazby a celkových způsobilých osobních nákladů postupovat odlišným způsobem. Detailnímu vysvětlení je věnována samostatná kapitola. Více informací k plánování a vykazování osobních nákladů je možné najít v průvodcích a brožurkách Evropské komise a Technologického centra.